Dobrý den, dámy a pánové, tady je Nightcraft nebo Vašek Minecrafták, záleží z jakého kanálu se díváte a vítám vás u mého dalšího videa. Dnes je to opět po dlouhé době hovorové video a po 2 měsících konečně nějaké video. Dnešní video je taktéž speciální tím, že je na obou kanálech, to znamená jak na tom hlavním, tak i na tom poměrně novém druhotném, kde právě jsou videa výhradně z Minecraftu. Taky je to speciální tím, že to, jaký je pozadí videa, záleží na tom, na jakém kanále jste. Pokud jste na mém hlavním kanále, tak pravděpodobně mě slyšíte mluvit a na obrázku je něco anime, protože jo, můj hlavní kanál se teďka zaměřuje na Nightcory, takže by to měl být takový podcast s anime obrázkem. A pokud jste na vedlejším kanále, tak právě teď vidíte Minecraft menu, což je vlastně originál, protože oficiálně teď, když natáčím, tak fakt mám spuštěný Minecraft menu a video pro hlavní kanál bude upraveno tak, aby to byl hovor s anime obrázkem, aby se to víc přizpůsobil kanálu. Dnešní tématem je, proč jsem zase dlouho nic nenatočil a možný úpadek aktivity. Takže proč jsem dlouho nic nenatočil? Moje dlouhodobá neaktivita byla zapříčiněna sérií změn, které jsou nezvratné a celý můj život změní. Před 2 měsícema jsem slavil své 18. Už jen to je změna jako, já nevím co, nebudu mluvit prostě, ale to by neměla být dostatečná změna na to, abych prostě měl omezený natáčení. Jenže pak přišel školní rok, nemoci, malý bratr začal chodit do školy, ale co je důležitější, nebo spíš hlavní, tak každé úterý nejsem doma celé dopoledne. Nebudu udávat důvody, proč každé úterý, tedy teďka jsem vlastně byl doma, protože jsem byl nemocný, ale všichni byli nemocní. No, takže každé úterý nejsem dopoledne doma. Nebudu tady konkrétně rozebírat, proč nemůžu natáčet v tu a tu dobu. To když tak jako možná v budoucnu někdy rozeberu, ale teď se spíš podíváme na tu budoucnost. Takže jak to vypadá v budoucnosti? Vzhledem k tomu, že můj režim se bude postupně měnit a už nebudu tak moc často doma, plus ještě speciální požadované podmínky pro natáčení videa, aby prostě tady byl absolutní klid, bez vyrušení. Tyto, jak to říct, jevy způsobují, nebo budou způsobovat úpadek, aspoň tedy v těchto hovorových videích a případně budoucích herních videí. Co se Nightcoreu týče, tak je dost možný, že se opět vrátím na původní linii, ale s videama z Minecraftu, hovorovýma videama a prostě čímkoliv, co musím natáčet takhle přes Bandicam a mikrofon, to bude mít nejspíš úpadek, což vlastně bude spíše rána pro odběratele mého druhého herního kanálu, na který jsem nestačil ještě vydat ani jedno video z Minecraftu. Tak je důležitý dodat, že aby mohlo vyjít video z Minecraftu, je k tomu prostě zapotřebí nějaký podnět. Prostě je tam třeba o čem jako to video natočit. Jako třeba v minulosti jsem točil moje stavby, ale to už není moc aktuální, už mě tolik stavění nebaví, nebo se může stát, že ty stavby prostě jsou příliš noobovský a prostě docházejí nápady, takže asi tak. Takže tímto jsem vám vlastně vysvětlil, co se teďka dělo, nebo spíš vlastně nevysvětlil moc dobře, ale prostě to vysvětlení podat nemůžu.
Proč? To je moje věc. Jako může to vypadat, že se vymlouvám a já vám ten názor neberu, já ale jsem si jistý, že se nevymlouvám a jde tu čistě o moji osobní věc, co se tady u nás teďka děje a jaké změny v životě mě potkávají a proč nemůžu už tolik natáčet jako dřív. Taky samozřejmě na to má velký podíl to, že moje videa z Minecraftu už nejsou nejpopulárnější a už nejsem malý děcko, který chtělo jenom ukázat lidem, co jsem postavil v Minecraftu, ale potřebuji nazbírat nějaké odběratele. A ze všech videí statisticky se mi nejlépe daří přes Nightcory, které můžu vydávat kdykoliv, klidně i v noci, bez ohledu na to, kolik lidí je doma, jestli je někdo vůbec v mém pokoji. Protože u Nightcoru nemusím mluvit, nemusím používat kameru. Prostě stáhnu písničku, v editoru si s ní pohraju, dám tam nějaký pěkný obrázek do pozadí a je hotovo. No, já doufám, že všichni máte pochopení, že teď to bude jiné, že budou prostě útlumy, dost možná i u těch Nightcorů. Taky dodatek je, že jsem objevil nové aktivity na počítači, už nemám jen Minecraft, je toho víc. Začalo mě nově bavit třeba sledování seriálů a může se najít nějaký to anime, takže opravdu toho přibylo víc, což je taky vlastně důvod, proč je ten útlum. Takže celkově útlum natáčení je novinky. Jednoduše novinky v životě, které mi zabírají čas. Já doufám, že se vám video líbilo, teda jako předpokládám, že nelíbilo, tedy z jakéhokoliv hlediska, ať už kvalitou nebo fanouškům, jestli vůbec nějaké vám se nemuselo líbit, protože bude útlum. Já se s vámi tímto pro dnešek loučím a snad se uvidíme v nějaké brzké dohledné době, ale spíš za o mnohem delší dobu, než bylo doposud zvykem.